Dobré ráno, já vás zdravím z naší koupelny a to znamená, že si teďka jdu dát sprchu a řekla jsem si, že bych mohla dneska natáčet, protože dneska pojedeme na výlet, takže mi potom čeká dělání nějaký svačiny a podobně a s kamarádama odpoledne pojedeme do Dančí obory k Veltruskému zámku, protože jsme si řekli, že i přes situaci u nás a ve světě s tím koronavirem prostě nebudeme sedět doma. No, vypadá, že bude hezký, jako včera, sluníčko, takže vyrazíme nějak po obědě a doufám, že to užijeme, samozřejmě hlavně holky. Budou tam ťapat, i když je to tam hodně veliký, já jsem nikdy nebyla, takže uvidíme, co ujdou. A uvidíme, co ujdeme my. No a moc se já těším, protože zase po dlouhé době konečně vypadneme někam ven. Doufám, že to teda nenapadne půlku Prahy se tam shromažďovat. Když chceme utéct trošku z Prahy právě mimo lidi, aby jsme se neshromažďovali, tak snad tam nepojede půlka Prahy. A snad tam bude trošku klid. No, na zámek samozřejmě nepodíváme, ty jsou zavřený v rámci opatření, ale do té obory jo, tak třeba tam potkáme i nějakého toho Daňka, podle kterých se to jmenuje. No a mě teda čeká předtím udělání nějaký svačiny, nějaký menší úklid a bude. Takže já si budu dát sprchu a zase pak se přihlásím. Tak, svačina nachystaná. Myslím, že máme docela dost velký zásoby na to, že jedeme jenom na chvíli. No a Belu jsme dali teďka spát, aby byla vyspaná, protože kolem jedny vyrážíme. A takže si dáme pak oběd. No, teď tady takhle odpočíváme. Tady takhle odpočíváme s tímhletím prdělou. Viď? Že jo? Tady takhle blbneme. A teď to nefunguje. Protože tady ten prděl nechce spinkat, víš? Že jo? Nechce spinkat. Tak se musíme zabavit jinak. Víš? Jo? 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 Nám bude spinka v autě. Počkej, ty natáčíš? To pak nám to bude ze sprchy. Asi táta. Je, mě se klepe ruka dneska. Tak si dej toho panáka, ať se uklidní, když se ti klepe ruka. Můžu tě přijít? Ne. Tátu, viď? Tak člověk se těší na výlet. A vypadá to, že to bude naše poslední vůbec vyvětrání venku. Podle nejnovějších zpráv, jo, kdy prostě vypadá, že celá republika bude v karanténě. Takže uvidíme, no. Budeme se to teda snažit užít. A pak už doma, no. Nejspíš od zítra, protože uvidíme, co odpoledne vyhlásí, no. Ach jo, no. Snad to pomůže, že budeme zavřený doma a snad to prostě, tak jak rychle to přišlo, tak to rychle odejde, no. Ale... Tak, Dančí obora, už jsme tu. Amole, ty zvíř. No, práce to moc hezky. Příroda. Ale koukám, nejsme jediní, koho to napadlo se mít. Máme zvířátka. Uvidíme, kolik lidí potkáme, no, než nás úplně odříznou. Malej tady v kočáře, nespí, tam není vidět. A byla po svých. Nežebraj. Nežebraj. Ok, už lítaj, blbnou. S Lukášem, jak jinak.
Já jsem byl v Dile. Ale mě to nerozvádí, jo. Vladová těhotná je bruser. A já jsem ještě byl dneska na nákupu právě. Hej, máma, typická. Virel. To nealko. Virel. Jo, ale co v tom opravdu je nalitý, jo. To už nikdo neví. No, právě. To je pravda, co jsi tam navila, hele, to jsme... Je to dobrý, to jsme neviděli, jak jsi to odevzala. Ne, ne, dík. Děkuji, budu kojit. Tak. Co to je? Koza. Koza. A jak dělá koza? Ne, ano. Tady. Je, taky ty krmíš furt toho. Ale kousek bych chtěl být děvkala, aspoň kousek. Tak dáš, jo? Pozor na prsty. Co to je za matku, to byla čafa. Bej, pojď, nebo tě tam přisejmou. Tak, my se blížíme k autu. Dali jsme si pěkný okruh. A bohužel jsem si teda nezapla. Na mobilu počítání, že vlastně kolik jsme ušli, ale pár kilometrů to bylo. No a jako čas je hezký, se hrozně studně fouká, ale sluníčko, takže bylo pěkný, no a uvidíme, jestli teda nás dostanou do karantény, zatím prý žádný info není, tak snad ne, no, tam by se člověk dostal aspoň na vzduch. Tak jo, tak směr auto. Tak, dobré poledne, zdravím při pondělku. A my jsme se dneska samozřejmě zbudili, jak všichni vědí, do částečně omezeného pohybu. Teď otázka, jestli je to dostačující, jestli neměla být opravdu ta karanténa. A mezi tím nám dorazil balíček z Brumla.cz stránky. Poprvé jsem tam nakoupila. Je to vlastně online sekáče. Já mám hrozně ráda sekáče, nebo konkrétně teda jeden. Tak jsem si říkala, že tohle vyzkouším. A že to hodně chválí. No, takže jsem objednala jen takové 4 drobnosti. A je to jenom pro Sebíka, protože potřeboval mikinu a já jsem pro něj sehnat rukavičky, protože se hrozně trápe. Takže vám to ukážu v rychlosti a jsem toho teda nadšená. Přišlo to strašně hezký věci a jedna taková trošku bláznivá, takže uvidíme, jestli využijeme nebo ne. Takže jak jsem řekla, je to teda Brumly, oblečky z druhé tlapky, mi hrozně líbí to jejich logo. A jsou to takhle 4 kousky, nebo to máme tak 5. Byly tam právě rukavičky, takhle dvoje v sadě teda s čepičkou. A v oboje je to podle mě, mně to přijde, že je to teda úplně nový, protože rukavičky byly zabalený i v sáčku. A je to teda Next. Z Nextu, což my teda moc věcí z Nextu nemáme, ale tohle je teda hezký, příjemný, čepička mu je, bude mu teď to krásně na jaro, takže určitě unosíme, no a rukavičky hlavně na noc, protože to se hrozně drápe. Teď otázka, jak mu je, ale jako přidělám, aby mu nespadly, no. O tom se nějak vymyslet. Tak, potom tam bylo tričko tmavě modrý. Tohle to je tam normálně všitý s obou stran, takže to není jako bordel. A hlavně jsem ho brala kvůli tomu nápisu Little Bear. Líbilo se mi tam to velký B, protože Sebastian je sice Sebastian, ale občas mu říkám Bastien, takže jako B. Máme doma samozřejmě Belu. To je FNF-ko 9 až 12 měsíců. Takže myslím si nějaká 74, což bude mít už za chvíli. Je už 62-68, je mu skoro malý. Tak, pak tato mikina, kvůli tý jsem hlavně tu objednávku dělala, protože tý jsem tam neodolala. Je teda taky FNF-ko, 3 až 6 měsíců, takže bude mu tak jako
přesně na teď. No, doufám, že ji unosí nějakou dobu. Ale je super, ona je zateplená, takže samozřejmě pak na teplo už by nebyla praktická. Takže přesně na tohleto období. A ta je teda naprosto dokonalá. No a pak přichází ten módní kousek. A to je takovýhle overall, má i takhle ťapky. A má vzadu dokonce takhle odsásek. A motýlka. No je to takový, je to úplně příjemný plišákovský, je to teda 6 až 12 měsíců. A nevím, co je to za značku. Jaký rubis, neznám. Ale tak jsem to tam vzala, stalo to asi 47 korun. Tak jsem si říkala, že třeba na nějaký vtipný focení nebo na nějaký karneval, i když teď asi těžko, že jo, se nedostaneme, tak to a když nic, no tak 47 korun je taková hrůza, můžeme se to třeba vyfotit doma, až bude půl rok, jestli se do toho ještě vejde. Měl vtipnou fotku. No jinak všechno stálo teda do stovky a každý kousek nejdražší bylo, ani nevím, možná ta mikina, 89 korun, nechci kecat. Takže já jsem spokojená s Brumlou, určitě tam neobjednám naposledy, protože já teda hodně jakoby, mám věci od kamarádky, ale ty jsou hodně pro Belu. Takže pro Sebíka takhle menší velikosti tolik toho není, ale něco samozřejmě je. Ale když se mi povede v tom Brumlově potom budu se něco chytit, tak určitě objednám. Tak u nás se opět pracuje. Já skládám tady vysušený prádlo. A Lukáš pracuje na úklidu balkónu s Belou, aby za prvý je to proto dobrá příležitost a za druhý se tam třeba vymyslí nějaký hraní a podobně, když se moc nemůže ven. No, škoda, že není zahrada, ale aspoň díky za ten balkón. Tak, máš krásný balkón. Taký trošku skladiště. No, ale tak na zimu se sem nechodilo, no, tak v létě tady byla v bazénku, to bylo super, tak uvidíme. Bazénku tady? Ano, v bazénku si tady byla, viď? A není. Není, no, už byl rozbitej. Musíme v létě koupit novej. No, takže to musí jít pryč, tam je kolo. A tak. A máme tady nějaký stanoviště. No, uvidíme, co z toho vznikne. Lukáš má prý nějaký nápad, tak uvidíme. Tady se nám někdo přitočil. No přesunul až na podlahu, viď? Že jo? Co je ví? Teď jdem vrátit zpátky na deko. Tak, my už máme večer. Mně došlo, že jsem to neukončila. Nebo respektive jsem se k tomu nedostala. Takže tímhletím ukončuju dnešní vlog. A jsem ráda, že jste se s náma podíleli na výletě. A děkujeme za shlédnutí a budeme rádi, nebo budu ráda, za palec nahoru. A jinak samozřejmě můžete nás sledovat na Instagramu, na Facebooku. A i přes tuhletu situaci veškerou, tak řekla bych, že na těch, nebo hlavně na Instagramu normálně fungujeme. Snažíme se fungovat normálně, dokud to jde. Takže dobrou noc.